Čau, já jsem Medle. Čau, Lucka. David. Čau, Tomáš. Dneska hrajem kořen. Yes! Root hrajem, což je taková velká novinka. Vyšlo to vlastně letos v létě, Kickstarterová hra. Na Genconu to mělo velký úspěch a možná se toho dočkáme i česky. Vlastně vy už víte, že se to dočkáme česky. Oni to tady ještě nevědí, protože to není oficiálně oznámený v tuhle chvíli. O čem je Root? Takže jsme zvířátka v lese, který se jdou dát trošku do držky, takže ta hra je v podstatě taková převlečená, lehká wargame, akorát to má navlečený pěkný téma prostě zvířátek v lese. Lucka hraje kočky, David hraje takovou alianci vlastně těch samotných zvířátek, kteří žijou v tom lese a ty ostatní je tam uzurpujou, takže ty se snaží jim vzepřít. Já hraju za tuláka Vagabunda, který tam všechny chodí trolit. A Tomáš je vlastně takzvaná Eerie Dynasty. Jsem pták. Tomáš je ptáček. Já jsem pták. Jseš na to hrdý. Přesně. Tomáš je vlastně bývalý vůdce toho lesa, který upadl trošku tady do důšku a místo něj ovládají les ty kočky, takže on se snaží dostat zpátky na výsluní a žije v takovém totalitním státu. Takže je to vlastně striktně asymetrická hra, což znamená, že každý hráč hraje úplně jiným způsobem. To je vlastně na té hře to nejzajímavější, nejtěžší, nejvíc nenáviděný, nejvíc milovaný, nejvíc kontroverzní. Takže dneska si ukážeme, jestli to je hra pro vás, jestli se vám může líbit. Vlastně, jelikož je to asymetrický, tak je docela těžký vysvětlovat pravidla, protože vlastně každá ta frakce má svoje pravidla, ale je tam nějaký základ. Ten je takovej, že tady vlastně tyhle ty místečka na mapě, které vypadají jako vesnice, řekněme, se jmenují v té hře clearings, alias mítiny, louky. Tak. No a na tom žijou vždycky nějaký zvířátka, tady vlastně to poznáme podle tady toho obrázku, takže tady třeba žijou myšičky, tady žijou zajíci a tady žijou lišky. Hlavy lišky, dobrou noc. Tak. Co je důležitý, tak hráč, který má v tom, na té dané mítině, má nejvíc jednotek a popřípadě nejvíc jednotek a budov, než jakýkoliv jiný hráč, který tam je přítomen, tak té mítince takzvaně vládne. To znamená, že v ní může provádět většinu akcí, to fakt už prostě záleží podle jednotlivý té frakce. Ale co je hlavně důležitý, že se z té dané mítiny anebo do ní může hýbat. Jo, že nemůžete se hýbat, prostě nemůžete procházet skrz vlastně nepřátelský území, že byste se tam prošli, to nejde. Musíte nejdřív tu samotnou mítinu ovládat. To je vlastně jako první pravidlo, důležitý. Pak je samotný boj, což je zase většinou nějaká akce, kterou každý z nás může provádět, že se můžeme mezi sebou masakrovat. Ten probíhá jednoduše hodem kostkama, hodí se dvě kostky, útočník bere vyšší číslo, obránce bere nižší číslo a vlastně je to jakoby počet zranění, který každá ta strana dává, s tím, že je vždycky omezená maximálně i počtem jednotek přítomných v tom boji. Takže kdyby ten útočník sice hodil trojku, ale měl tam jenom dvě jednotky, tak může dát jenom dvě zranění maximálně. Stejně tak, i když obránce tam nikoho nemá a hodí jedničku, tak žádný zranění nedává. Tak, co je ještě důležitý, že když se útočí na nějakou vesnici, třeba která nemá žádný vojáky, ale jsou tam budovy té jiné frakce, tak ten boj je takzvaně undefended, nebráněný, a útočník má jeden automatický zásah k tomu útoku. Tak, v každé té vesničce, tady když se podíváme, tak jsou tady nějaké tyhle ty prázdné místa. To jsou místa na budovy, v tuhle tu chvíli má nejvíc budov tady kočka svoje a jednu v uvozovkách budovu, svý hejno, tady mají ty ptáci. Jo, každá ta luka je omezená počtem budov, které tam můžou být postavený, co tam jsou třeba dvě. A pak jsou tady ještě tyhle ty ruiny. A tam pak přichází moje frakce, tady ten vagabund, který ty ruiny může prozkoumávat, nacházet tam nějaký pěkný předměty a pak tím vlastně odemyká nový místa, kde můžou ty ostatní stavět. Můžeme říct vlastně, tu hru je možný vyhrát dvěma způsobama. První je na body, takže první hráč, který se dostane na 30 bodů, okamžitě vyhrává, není žádný dohrávání nikoho, nic takového, prostě první je to jakoby závod, kdo získá 30 bodů, tak vyhrává. Pak je tady druhá možnost, že tady v tomhle balíku karet, kde jsou nějaký různý akční karty a takovéhle věci, možnost stavět nebo vyrábět předměty a tak dále, to si všechno ukážeme, tak jsou tam takzvané karty dominance a ty vám vlastně dají jakoby alternativní možnost, jak tu hru vyhrát. Většinou to je, že musíte ovládat
nějaký počet určitých těch mezí. No, jinak vlastně, i když jsme asymetrický frakce, tak funguje to tak, že vždycky každý z nás bude hrát celý svý kolo, který má několik fází. Je to Birdsong, ráno, pak je Daylight, den, kdy jsou vlastně samotní akce, a pak je Evening, večer, kdy probíhá nějaká taková jako režie, udržba. Tak fáze udržby, kdy se dobírají karty a tak dále. Limit karet na ruce je u každého 5. To je vlastně stejný. No, a myslím si, že asi můžeme začít. Můžeme si dát do držky. Začíná kočka. Tak, Lucí, povídej. Takže, já hraju za kočičky, jak vidíte, tak zatím ovládám většinu mapy, ale to nebude dlouho trvat, jak to znám. A začnu teda tady tím raným kuropěním, Birdsongem, a můžu umístit dřevo ke každému svému mlýnu, který jsem si na začátku setupu umístila sem, takže já si sem dám dřívko. A už jsem teď v té fázi dne, kdy bych mohla vyrábět použitím workshopu předmět za dřevo, zatím teda můžu vyrábět předměty. Ne, tě opravím, tak. Poprav mě, hned tě oprav. Tak, ten craft takzvaný alias výroba předmětů, to jsou karty z ruky, tak, který musí vlastně odpovídat tomu, kde ten daný hráč má budovu, který může stavět, takže třeba Lucka, ta vyrábí tady v těch dílnách. A jelikož má tu dílnu postavenou tady u lišek, tak by mohla postavit nebo vyrobit nějaký předmět, který umí vyrobit lišky, což je na té kartě vidět. Mm-hmm. Takže záleží, jestli má nebo nemá. No, já myslím, že i má dokonce. No, to je dobrá zpráva. Že jo. Vagabunda. Jo, ano, protože to se navazuje zase na Vagabunda. Všechno ukážeme. Když máme jiný předměty, tak teď schválně zahraju, co dobře. Když už hrajeme na začátek. Ne. Dup. Ne, zase jíž. A už se to paté, jo? Lištičky, kočičky, zajíčci. Už jsem háje. Dobře, tak nic. Takže kraftovat žádný tenhle ten předmět nebudem. A tak jako druhou... Vagabund je smutný. No, to nevadí. A jako druhou věc, co mám udělat, takže můžu zahrát 3 akce. Tady z těch, co tady mám. Tak nám, když hrajeme to první kolo, tak nám představ, co tam máš. Takže můžu zahrát 3 akce plus za každou kartu se symbolem ptáka, kterou utratím, tak můžu přidávat akce. Každopádně máme tady bitvu, zatím nemám tady s kým bojovat. Pak tu mám pochod, můžu udělat 2 pohyby. Pak můžu rekrutovat další warriory, další ty bojovníčky. Na každýho rekrutera, a to asi uděláme jako první hned. Takže takhle, zatím můžu jenom jednoho. A pak můžu stavět na každý svůj mezi, kterou, nebo tý mítině, kterou ovládám, můžu postavit budovu a zaplatím dřevo, který mám tady na mapě v zásobě u těch svých mlýnů. Což udělám teď. A postavím si ještě jeden workshop a dáme ho. Můžu ho postavit kdekoliv, co ovládám, to jsme chtěli třeba tady. Toto jedno dřevo. Tak, to je druhá akce. A třetí akce... To je otázka. Teď nevím, co udělám. Tady nic. Tak nám ještě řekni, co jsou tak ostatní. Skoro. No, tady je ještě ta práce přes čas maximálně. Tak. Že utratím kartu, abych mohla umístit dřevo ke každému mlýnu, který na mítině, která souvisí s danou kartou. To je tak. Možná, a ještě, jelikož si postavila budovu, tady tuhletu, tak vlastně ta kočka, kdykoliv postavím budovu, tak tam jo, si na tohle toho si přidá nějaký body, tohle toho jsou to 2. Každá ta frakce nějakým jiným způsobem. Jasně, já jedu body za stav budov. Tak. Že teda můžu něco zahodit? Ta kočka je takový tvrdý kapitalista. A možná komunista dokonce. Ale počkat. Bych trošku zakomunit. Industriálně to jde. Problém. Tak když ještě Luzka přemýšlí, tak ta poslední akce je vlastně jako práce přes čas, overwork. A to ona může zahrát kartu z ruky, která odpovídá zase tý mítině. No. Jo, a takže, na který mám blín. Na který má tu, lépe řečeno, pilu. Ano, pardon. Tak.
A jelikož má pilu tady u žlutých zajíčků, takže kdyby zahodila z ruky kartu barvy zajíčků, tak nemám, tak. Tak se tam, tak se tam. Já ji můžu nahradit ptákem, že jo. Ano, a pak je vlastně ještě jsou ty ptáci, a to jsou jakoby žolíci. Tak to už ptáci jsou nejlepší. Protože ptáci vlastně žijou po celém lese, ale tak no, to očividně. Urazovací balík. Udělej tam urazovací balík. Tak uděláme. Někde. Takže zahazuju ptáka a můžu si sem dát žlutou. Ano. Ptáka najdeš prostě. To byla moje třetí akce. Tak. Teď zbývá teda večer, kdy si mám líznout jednu kartu. Pro teď jenom jednu. Tak, s tím, že těch karet se dobírá víc. Tak. A zase u každé frakce to je jiný. U těch koček je to tak, když ona staví ty rekrutovací budovy, myslím, tak se tam odkrývají symboly, které přidávají ještě další tak možnosti. Jo, s tím, že ta kočka je teda limitovaná jako jediná vlastně třema akcema, striktně dáno, s tím, že zase může z ruky odhodit kartu zase ptáčka a tím si přidá další akci. Jinak si myslím, že si asi pokryla u těch koček všechno. Já, jo, tam je ještě jedna věc je ta, že vlastně jak ty kočky jsou vládci toho lesa, tak oni začínají tady v nějakém rohu, kde si umístějí žeton keep, nějaký tý tvrze. A v tamhle tom žeton, tamhle v té lokaci tý tvrze nikdo z nás nemůže umístěvat vůbec žádný žetony. Nemůžeme tam jako, že tady třeba mistr tam nemůže rozšiřovat svoje sympatie, já tam vlastně nemůžu dělat nic. A ty tam nemůžeš stavět ty hnízda, ale můžeme to zlikvidovat. Jdeme to. Tak. Tak a pak ještě poslední věc je, že když ty kočky v boji, když jim jakoby někdo umírá, tak oni mají takzvanou schopnost polní nemocnice a zase můžou zahrát kartu toho clearingu, ale z té meze, kde se vlastně odehrává ten boj a vlastně jakoby ty zvířátka otáhnou tu mrtvou kočičku dáme zpátky do tvrze, do nemocnice. A to si myslím, že už je fakt všechno, takže může hrát Lesní aliance. OK, takže moje jsou myšičky. A myšičky na mapě někde nejsou. Ty všechny začínají bohužel mimo mapu. A jak vlastně primárně skóruju body, nebo jak se na tu mapu dostane, tak jsou těmahle žetonama sympatie, který můžu umisťovat někde na mapě, pokud mám tady v balíčku supporterů kartu, která má stejný znak jako ta mítinka, kam si tu sympatii umístit. Já mám vlastně dva balíčky, jedno je moje ruka a jedno jsou tyhle supporteři, který používám pro rozmístění té sympatie. A říkej podporovatele. No jak to je celý v angličtině, že jo, tak to můžeme. No a takže vlastně v té mý první fázi já můžu buď někam umístit ten žeton sympatie a pokud už někde byl z minulého kola ten žeton sympatie, tak tam můžu udělat revoluci. A to je, že odsaď musím dát dvě karty se stejnou tím znakem mítinky a všechno, co tam je, tak zničím, postavím si tam bázi a z té báze pak můžu rekrutovat variory, můžu se prostě dostat tyhle ty myšičky na mapu. To je vlastně jediná cesta. V prvním kole, jakož tady žádnou sympatii nemám, tak tam aspoň umístím tady do lištičky. Dostanu za to hned jeden bod. No, už to začíná. Když se prosil jeden budík zelený. A já tam hodím hned ještě jeden. Do zajíčka. K zajíčku. A to půjde sem. Ne, musíš dát... Jo, sorry. Musí být v cestě, ale tady jsou, takže... Ještě takže jeden. To je to druhý. Ne, třetí nedám. Dva stačí. A no, takže to je všechno k té první fázi. V druhé fázi můžu buď craftit, pokud ten craft má vlastně značky těch mítinek, kde já mám tu sympatii už, nebo můžu mobilizovat, takže karty z ruky můžu přesunout do toho balíčku supporteru, což udělám a dám tam všechny. A nebo můžu pak trénovat vojáky, ale to ještě nemůžu, protože nemám nikdy žádnou bázi, abych je tam mohl trénovat. Tak. Takže tím to pro mě končí. Kdybych už nějakou bázi měl, tak bych si tady myšičku dal tady do slotu oficíru a mohl bych provádět i tyhle military operations a mohl bych se buď hejbat nějakýma postavičkama na mapě, bojovat, rekrutovat a tak dále, ale zatím nemám. Tak je nemůžu. A na konci kola dolíznu jednu kartu. Tak já tam jakoby trošku doplním. Vlastně tady ty Woodland Alliance, to je ta Lesní aliance, to je něco jako takové jako Robin Hood, řekněme. Jsou to v podstatě jakoby ty zvířátka, které jak se tady bavíme o těch myšičkách a těch zajíčkách, to jsou vlastně oni. Akorát se mezi nima šíří nepokoj,
vlastně vzpoura vůči nám, vůči těm ostatním frakcím, který si tady ten les chtějí podmanit, že jo? Oni jsou tam prostě ty zvířátka, kteří si chtějí spokojeně žít. A my se vlastně přijdeme válčit, takže on tam mezi tady vlastně ta sympatie jsou ty zbouřený zajíčci nebo něco takového, že, který jdou vlastně proti těm letem. Proto vlastně tam pak může způsobit v té fázi toho birdsongu ta spoura, že vlastně že si zajíčkové prostě vlítnou z domečku a vyrubají tam úplně všechno, co tam je, že by se to nějak dokázali představit, co to je. A vlastně jakoby pak ovládnou tu mítinu vojensky, že postaví tam tu pevnost a začnou vyrábět vojáčky. Tak je to špatný už. No, jako ten, řeku, uvidíme, jak to bude probíhat většinou tady v režii Davida jako lesní aliance. Zatím se povedlo vždycky, no. Je slušnej snowball, no. A to je asi vše, dobře. Tak jo, takže já začínám Vagabund. To je tady tohle ten jeden osamělej rakun, co to je, Mival? Mival, tady Mival. To je, zaprvé je to jediná jednotka, která se může hýbat po lese, takže já jsem tady v lese. A jsem sám, nemůžu být nikdy nikoho navíc, nepočítám se jako voják, takže jakoby nespůsobuju nějaký třeba vztek, že vlastně když tady vstoupí někdo vlastně do stejné lokace, kde je ten žeton sympatie, tak vlastně musíme Davidovi odezdávat karty, jakože jsou vzteklí tady ty, že tam vlastně někdo leze. Já to nedělám, protože já nejsem voják. Stejně tak můžu procházet i lokacema, který neovládám, protože já nikdy žádnou lokaci ovládat nemůžu. Pro ně pak i splatit vlastně speciální pravidlo, protože já bych nemohl nikdy vyhrát na tu dominanci, na tu kartu, ale stejně tu kartu můžu zahrát a můžu se vlastně jakoby přidat k tomu hráči, který v tu chvíli je na tom nejhůř, má nejmín bodů a vlastně se stát jakoby jeho spojencem a zkusit ho vytáhnout nahoru, protože já jako hodně můžu ostatním hráčům jak pomáhat, tak škodit. Tak. V začátku mám tak, že já funguji, ten vagabund funguje tady přes ty žetonky těch předmětů. Vlastně za každou akci, kterou dělám, tak musím ten žeton takhle otočit, že ho prostě utratím nebo použiju, spend. Takže ráno dělám to, že si tři ty předměty otočím zpátky, takzvaný refresh. Pokud tady mám ještě tady ty čajové konvice, což mám z toho důvodu, že hraju za zloděje a každé vlastně tam tady jsou pak ještě další dvě možnosti hrát za rangera, anebo za Tinker, to je nějaký hokynář, nebo co to je nějaký... Tinker je zbrojíř, myslím. No, nějaký spíš kopáč, ne? Kopáč je podle mě to, co jako kope. Dobře. Tak ten by byl spíš takovej, jakoby na to kraftování a tohle, to je ten, no, zloděj prostě. Takže já půjdu tady trošku krást. Takže za každou tu čajovou konvici bych si mohl ještě otočit další předměty navíc, dva. Ale tuhle tu chvíli samozřejmě mám všechno ready. A plus mám možnost slip. Což je vlastně, že se mám zadarmo pohyb a je to i jediná chvíle, kdy já se můžu pohnout do toho lesa. Alebo samozřejmě z lesa. Takže podle toho, co já chci dělat, tak... Dobře. Já se šoupnu sem. Přeskočím do této lokace. Tak. A teďka. Už mám ten samotný den. Takže moje akce je pohnout se, ale potřebuji na to utratit botu. Pak můžu bojovat s kýmkoliv tady, ale potřebuji na to utratit meč. Pak můžu prozkoumávat tady ty ruiny, na to potřebuju tady ty pochodně, popřípadě ještě pochodeň můžu použít na svou speciální schopnost steal, krádež a můžu jakýmkoliv hráči, nebo který je tady se mnou v této lokaci, ukrást náhodně jednu kartu z ruky. Jo, ještě za to prozkoumávání ty ruiny hnedka získám jeden bod. Tak, pak co je, a skoro jakoby takový jedna z hlavních věcí, co ten vagabund dělá, tak já můžu ostatním hráčům pomáhat. A to znamená, že já jim musím dát kartu odpovídající lokace, tý meeting, kde jsme, takže já bych teďka buď to Davidovi, anebo Ludce mohl dát žlutou kartu toho zajíčka a tím bych si u nich jakoby zvýšil reputaci, taky za to získal body a vlastně čím to budu dělat víc a opakovaně, tak se s ním můžu stát až spojenec a můžu pak ovládat jejich vojáky. Naopak taky se může stát to, že já můžu komukoliv něco zabít a pak se s nima stanu nepřítelem na život a na smrt. A v tu chvíli, pak když zabiju ještě kdykoliv nějaký další jejich vojáky, tak za to skóruju body. Protože normálně se za zabitý nepřátelský vojáky body nezískávají. Získávají se body pouze za zničený žetony. Ale já bych získával vlastně body i za zabitý vojáky té mojí nepřátelské frakce. Tak, pak je další možnost plnit questy, protože já jsem tady prostě osamělej dobrodruh. Tady vždycky na těch úkolech mám, že samozřejmě barvu, takže jelikož tady mám dvě žluté karty,
a jsem tady, takže bych mohl splnit jeden z těch questů a zase na to musím utratit jeden vždycky tady ten předmět, který je tady vyobrazený. Což já asi rovnou udělám. A utratím tady bodku a tohle. Čím už splním tohleto a vemu si dvě karty. Nějakou obchůzku si splnil. Poslíčka děláš. Jo, blbě, takhle. Tady to hnedka doplním. A dvě karty si vezmu odsaď. Tak. A nyní... Čekaj, to je nějak, to mám pořádek trošku. Tak, teďka můžu prohledávat. Takže proskoumám tady tu jinou, za to získám jeden bod. A našel jsem tam ještě jednu botu, takže kdybych chtěl, tak se můžu ještě jednou pohnout. Já jsem bílej. Bílej, že jo, tak mě to zmátlo. Dobrý. Tak. A... Teďka udělám to, že... Když už jsem tady, tak dám Luce takhle jednu žlutou kartičku a stanu se s ní trošku spojencem, což mi ještě vygeneruje další bodík. Je tam. Tak. Následně tady použiju mečík, abych zlikvidoval tohleto. Tak mi dej kartu. Tak. To je dost super true, že jo? Tak. Jo. No, v tuhle tu chvíli je, že buď to když jakýkoliv voják, anebo když kdokoliv z nás zničí žeton podpory té aliance lesníků, tak musíme Davidovi zaplatit kartu, která odpovídá té lokaci, popřípadě samozřejmě ptačí kartu, anebo když nemáme, tak Davidovi musíme ukázat svoji ruku a on si dobere nějakou náhodu a dá si tady do té podpory. Tak, za to já získávám taky jeden bod, to nevím, jestli už jsi mi dala, měl bych mít tři, si myslím. Jeden za průzkum, jeden, že jsem ti dal, jeden, když jsem zničil. Tak, tady se stávám nepřítelem se zelenýma. A myslím si, že to je asi všechno. Takže si teďka vemu jednu kartičku. Tak, a teďka přijde to nejzábavnější. Teďka teda přijde tady moje... Ty máš taky limit 5? Ano. Dynastie ptáčků. Ty se hlavně tvoří tady hra kolem toho, že vlastně si jako plánují ty akce, což už jakoby v rámci tady svého Birdsongu můžu jakoby z ruky přidávat tady pod jednotlivý akce ty karty. Opravím, musí. Musím. musím jednu, můžu dvě. Musíš tak. Dát karty do rozkazu. Musím dát do nějakého královského výnosu, nebo nevím, jak by se to dalo nazvat, nebo nějaký rozkaz. A to prostě musím splnit. Takže mě to vždycky jakoby určuje, kde třeba budu najívat jednotky, kam se můžu hejbnout nebo odkud, kde musím bojovat a kde můžu stavět ty svoje hejna nebo hnízda nebo tak nějak prostě. Jakmile to nemůžu splnit, jenom jednu tu akci, tak celý moje dynastie upadá do nějakého chaosu a se sadějí tady mýho lídra, zvolíme si novýho, přijdu o bambilion bodů a prostě budu za nulu, takže se to prostě nesmí stát. Takže ranou začneme. A začneme tím, že si dám... Co já si dám? Že si dám tady do rekrutu ptáčka. Tak. Ještě něco? Ne, jenom jednu. Začínám pomalu. Tak teďka bych mohl, kdybych teda... v rámci dne, tak bych mohl zase vyrábět předměty podle toho, kde mám ty hejna, v jaký ty louce, mítině, což momentálně nemám nic, co bych mohl dělat, takže Vagamut je opět smutný a teďka teda jdu vykonat ty rozkazy. Takže první je, že se teda musím rekrutovat nebo najímat, což mi tady ty ptáci udávají, že vlastně kdekoliv, kde už teda jsem, takže rekrutuju sem. Další je, že se hejbnu. To zase mám tady žolíka, takže se můžu hejbnout z jakýkoliv mítiny, takže i z týhletý hejbnu se sem. A můžeš jakýmkoliv počtem, že jo? Můžu jakýmkoliv počtem? Opravdu? Já, můžeš jakýmkoliv počtem, no. Tak to jsem to podělal. To už jsem mohl být úplně někde jinde, už jsem to mohl vyhrát celý. To jsem mohl. Už jsem to mohl mít celý vyhraný, ti říkám. Tak, teďka by byla normálně bitva, ale to tam nemáš. Tam nemám žádný příkaz, takže teďka přichází fáze stavění, tak. Kde já teda na mítině, kde mám většinu. Můžu stavět, ale taková specialita u těch ptáčků je, že když mám, jakoby, je tam plichta, tak já mám jakoby dominanci, se mi přiřadí. Takže tady, kde jsme jeden na jednoho, tak já mám tu dominanci a můžu tam postavit to jedno hejníčko. Jo, protože jsi na větvi. Protože ty jsi prostě na zemi a já vysím z větve. Přesně tak.
Tak, teďka teda získám jeden bod, protože se mi tady odkryl jeden bod, to budu získat každý kolo a líznu se jednu kartu. A to je zatím z mého kola vše. Tak. Doufám, že jsem pokryl všechno. Ještě možná se mohu říct, že tady ty despoti vlastně mi... Že jste si všimli, že teda si začínám už s nějakýma kartama přiřazíma a to mi právě říká, jaký mám vůdce, tak ten mi jakoby přiřadí nějaký vezíry už na ty pozice a už vlastně můžu ty akce vykonávat dneska z začátku. Tak, jo. Já jenom doplním ještě pár věcí, co jsem si tady vzpomněl. Tady k těm letem je to tak, že vlastně jak Tomáš říkal, že když oni nemůžou cokoliv splnit, i když vlastně by to nebylo jakoby úplně negativní, řekněme, tak upadnou do toho zmatku, ten takzvaný turmoil. Takže to může být i tak, že pokud on si tady dá prostě 4 karty rekrut a bude to mít kde si ty svoje vojáky rekrutovat, ale už nemá žádný v zásobě, tak stejně to nemůže prostě nedal. Jo? Takže vlastně i se stane to, že když on bude každý kolo stavět nějaký ten růst a my mu je nebudeme ničit, tak jednou prostě dojde na to, že on už ho postavit nemůže. Jo? Takže je tam takový zajímavý mechanismus tady tohohle toho plánování. Vlastně je to taková jakoby programovací hra u toho, u té dynastie Eerie. A jak jsme tady říkali, že Vagabund je smutný, tak to je z toho důvodu, že vlastně kdykoliv tady někdo z nich udělá ten craft, že vyrobí nějaký předmět a já dělám tu akci aid, že jim předávám ty karty, tak v tu chvíli si od nich ten předmět můžu zadarmo vzít a vlastně ho můžu pak používat. Máš akci navíc. A tím vlastně jakoby probíhá jakoby ta různá dynamika mezi těma hráčema, jo? Že vlastně, když už jsme to jsme viděli v tom prvním kole, tak já jenom tím, že jsem to tady prozkoumal, tak jsem vlastně tady otevřel další možnosti, kde ostatní hráči můžou stavět, když dokoliv si vyrobí nějaký předmět, tak já si ho od nich můžu vzít. Takže vlastně je to tam a zpátky a je důležitý vlastně, když udělá někdo něco tamhle, tak to může ovlivnit nějakým způsobem i moje hraní. Tak, ať už vlastně nebudeme tolik kecat a budeme spíš hrát. Tak jdeme. Zkusíme to. Yes. Takže já si, výborně, tak si dám další dřevo a určitě nebudu tolik potřebovat. Takže na pilu, tak si dáme další dřevo. Už jdeme čaj. A budeme kraftit nebo nebudeme kraftit? Vyráběj, dělej. No moment, jo, budeme vyrábět. Teď jsem ti dal tu kartu. To je hloupost. To je hloupost. Takže, teď už snad můžu vyrobit. Tady mám workshop, nebo dílnu. Je to tato mítina s těma myškama. Tam je důležitý, a tady je důležitý tohle. Tam je důležitý, co je tady, no. Tak, takže může být jiná barva tady a tady je důležitý, co je vlastně tady dole, no. To může tak, být matemusí. A ještě tady těch symbolů může být víc, to znamená, že... No, ono vlastně tohle, co je tady, tak je stejný, co je tohle. Tak, jasně. To znamená, že... A co jsi vyrobila? Vyrobila jsem... Tady pytel, ne? Jo, jak se to jmenuje? Myš pytli jsem vyrobila. Tak. Mám to se máš v sobě. Tak, tady máme crafted items, ty bys pak Vagabund může vzít. A hlavně ještě získáváš jeden bod. A získávám bod samozřejmě. Tak. No, tady to je vidět, že se vyrobilo tohle, co je taky důležité, že vlastně tady je omezený počet, jo, takže ještě se může vyrobit jeden ten pytel a i kdyby měl někdo další kartu, tak už ji udělat nemůže. Zase nějaký bod a ta karta se pak odhazuje. Jo, u některý... Ten pytel pro tebe znamená, že máš větší lidi. Já můžu mít víc předmětů u sebe. No. Pak jsou tam karty, a můžu ještě ukázat. No, hezky jsme to podstrčil zase. No, samozřejmě. Pak jsou tady ještě tyhle, které vlastně nevyrábějí třeba žádný předmět, ale přidávají další jakoby schopnost, kterou ten hráč má. Tak, teď tady máme další a to bude, že vyhodíme tady ten žeton té sympatie. Což asi musíš dát kartu leštičky. No, jasný. Dám ti... Asi tuhle. Tak. To je druhá. Ne, byla první. Jo, vlastně craft je... Craft je mimo a teď mám 3 akce. Tak. Takže boj. Myšičku je třeba držet zkrátko. No jasně. Ona rychle exploduje. Já tady asi možná i zkusím tohle. Jak? No, máš tady můžeš maximálně 5 karet. No ale na konci ne, taky asi. Tak jo, no, tak bojím. Ne, that would be edit možná. Ty se tam potom rychle nasáčkuješ, víš? Takže tu, co mi dělal, tak musím zase zahodit. Mm. Máš. Jo, any, tak si můžu vybrat. No, protože on zatím... on tam měl 5 karet, jsem mu dával teďka ještě další, za to, že se ho tady zničila. A on, jelikož zatím nemá ještě žádnou základnu, tak má maximálně limit 5. Pak už ho má neomezený, když budeme postavenou základnu. Jasně. A teď zajímavý ten. Jo. Tady konečně vidíme tuto kartu, to je vlastně ta dominance.
tu může člověk jakoby zahrát samozřejmě jenom za tu samotnou barvu, což bylo tady v tom případě. A pak v tu chvíli se ta karta dá tady někam bokem, tady si ji někde vyložíme. A pak kdokoliv z ruky může zahrát zase, teďka je to červená, takže zahrát leštičku a vlastně tu kartu jakoby prohodit. Jediné, co je tam omezení, je, že tohle to jde zahrát až ve chvíli, když jsi nad 10 bodama. Takže v tuhle tu chvíli to ještě nikdo dělat nemůže a tím vlastně spustí tu dominanci. Já to dám tady asi sem, Tome, hodně dobře. Může být, mě to tady hodně dobře. Okay. Jo, nad tím buildem, tam je to v pohodě, tam moc karet nebude. Moc karet nebude. Tak, tamhle teda kočky. Já jsem tak bojovná, tak já chci bojovat ještě tady. Tak bojovná. Musíme. Fakt, tady. Takže dva? Tu. No, tak vidíš to. Krása. No, tak. Ale máš tam jenom jedno. Má to, tady, tak. To je jasný. Takže útočník má, ještě takhle. V tuhle tu chvíli, když tady teda začal boj, tak obránce vždycky ještě může zkusit zahrát přepadení, ambush, když má kartu v ruce, která odpovídá vlastně tým mítince, takže by musel zahrát žlutej ambush, po případě modrej tačí ambush, což nemá. Dobře, takže zajíčci nebudou přepadávat kočky a kočky zmasakrovaly ptáky, s tím, že útočník má teda dva, což by normálně bylo, že se tady zničí obě dvě tyhle ty věci, ale je tam jenom jeden, takže nejdřív jde pryč tady pan ptáček, a obránce neudělal nic, takže tak, to je konec boje. Dobrý. Třetí, že asi máme tady nějaký dříví, tak si postavíme asi další tady toho možnost rekrutovat. Tak tady. Za jedno dřevo a posouvám si o jedna. Tak. To je asi všechno. Nebo ne? Jo. To byly dva boje a jedna stavba. Takže jednou lízím kartu, podej tady byl jsem kartu a můžeš. Hm. Takže já jsem byl vymícen z mapy. Tak se tam jdem zase vrátit. Tak má za to bude, viď? Tak. Zajíček. Za bod. Jasně. Druhý zajíček. Za další bod. Za druhý bod. Tam nemůžeš. Jo, tady nemůžeš. Cesta vlastně. Jo, tady tohleto máte, tady vlastně tohleto není cesta, to je řeka. Máš pravdu. Po tý se nedá jít. V tom případě mi vrať zajíčka. A dáme to zase sem. Ale to zažije zajíčka, ne? Hm, to je fakt. Tak já tě to zdám. Takže. Tři body. A teď už, když už jsem ty první tři vypácal, tak další už mě stojí dvě karty, kdybych chtěl dát. Teď jsem se taky možná trochu ztratila, vím, že jsem si dala určitě... Já jsem předtím dva a ty tři, takže pět dohromady. Jo, tak dobrý. A teď už bych musel dát dva a to já nechci. Takže takhle to nechám. A nic jiného dělat nemůžu, jo, ještě si tuhle kartu přidám. Vyrábět nebudeš nic? Ne. Jsem se ptá? A jednu kartu si vyznu. Všecko. Tak. Tak co vagabund dělá? Tak, vagabund začíná, že si oživím, bo teda vrátím zpátky tři předměty, takže já si vrátím botu, mečík, tady tuhle ptákovinu. Neboli pochodeň. Neboli pochodeň. Tak, a teďka můžu udělat slip, takže se posunu sem k ptáčkům. Co ty děláš? Co? Já ti pomoct? No. No jasně. Tak to uvěřím, až to uvidím. Takže já použiju tady dvě boty, abych exkortoval myšičku. Pomohl myšičce, získám toto jeden bod. Takže pomáš myšičce? No tady dělat těm chudým chudímkám myšičkám, který tam uzurpuješ, ty vole. Ty vole, ty se mají dobře. Přijeme, prosím tě, bod. Ty se mají se mnou úplně skvěle. Nemají se tam dobře. Ty se mají úplně nejde. Já jsem vyslyšel jejich prosby. Tak. A následně splním tady ten druhý úkol, na to potřebuji utratit toto a toto. Získám, teď už vlastně to je, že já získám vždycky jeden bod plus za každý další splněný quest, takže už dostávám dva body, to je další oranžová. Dva body, jo. Hm? No a už nemám další akce, no, takže to je všechno. To nějak překvapivě dobře vyšlo s tím itemama. Akorát na ty questy. To nějak smrdí. Já nevím, my jsme sem přišli, už to bylo připravený ta hra, takže... Tady cítím něco jako nekrát. Jo, takhle.
Něco čuchám, no. Jako. Ne, takhle to nefunguje. Ne, vůbec ne. Takže já si teda přikládám tady do pohybu. Šušmarja, what happened? Ty ještě nebudeš bojovat? A klídek, ne. Všechno se stane. Všechno bude. Oh, hej ty. Dobrý, jsem tam. A rozjedeme tady bitvu u zajíčku. OK. Bitva u zajíčku. Přesně. To bude nějaká historická událost, velká bitva. Historická událost. Takže rekrut kdekoliv. Rekrut teda si tak... Tak mohl bych i tamhle, no, to je pravda. To je taky u zajíčku, že jo? To je taky u zajíčku, že bych se takhle hrozně roztáhl. Ne, to nemá cenu. A hybu se dvakrát. Ale ještě jsi nedal dva rekrut, ne? Nebo už jsi tam dal? Jo, už jsem šoknul sem. Rekrut dáme, teda teďka dáme move. Tak to se šoupnu. Sem dva. Sem tři. Žlutou nemám. A bojujeme zde. S kým? S kým to? Se všema, já to nemůžu, já vím. Takže... S kočičkama, to tě naštvali minule, že jo? Tak je fakt, že když nebudu bojovat, jako ty mě naštvali, no, ale když nebudu bojovat s tím králíkem, s tím zajícem, tak ten mě... Ten nás naštvali. Ten nás naštvali v budoucnu jednou. Jo, nebo ne? Tak jo. Já si myslím, že tam má přichystanou automatičku. Takže utočíme tady na ty sympatie. Takže musíš dát ještě jednu kartu, což zatím nemáš. Nemáš v tom zase 6? Teď to bude pátá, myslím. A já jeden bod pro tamhle toho. Jo. Tak. Jo, to si už počítal s tím. No, ne, to je za to, že jsi zlikvidoval ten žeton. A já mám ještě, když během bitvy zničím žeton, nebo tak ještě tak další ještě bod. Tak. A teďka přichází na řadu stavění a to stavím teda tady v této lokaci. Asi nemůžu mít dva, vejít na jednom místě. Ne, nemůžeš. No, to bylo zbytečný. No, to by nebylo zbytečný. A už si lížu teda o kartu víc, mi tady ukázal. A dva body, jo. Letíme to vyrovnané. Tak, já teda klasicky nejdřív dřevo do pily, ne do mlína. A klidně do mlína, viď? No, nevím, proč tomu říkám mlín, čiže je tam kolik? Somil, no. No, to bylo. A teď. Nechcete někdo vyrobit kuši, potřebuji kuši. Tady bude fight. To zrovna jsem to neměl v plánu. Fakt ne. No fakt ne, ty. Okay. To nemusíš házet ani. To ani vlastně nemusím, to je pravda. A dej mi kartu. Ale to zase urodí. Teda se urodí. Tuhle. To zase můžeš zahodit. Tuhle chce. Tyhle to bylo tady? Musíš tohle. Jo, musíš zajít se nebo ptáka. Tak. Tak. Už je zase vymazaný. No ještě nevím. Já mám bod za ten, za boj, ne? Jo. Takové zničení žetonu. Tak. To bylo první. Když jsme to zopakli, ještě tady zopakli. Takže jo, zopakli. Takže tak. Tak. A já zase bod. Byla druhá akce. A třetí akce, že rekrutuju, a to můžu tady a tady. Rekrutuju vždycky všude, že jo? Ano. Ten. Tak. A prosím, krat. To je pro zatím vše. Zase, že tak. Lesní rebel zatím držíme zkrátka. Třetí pokus. To přijde. Tak už to vyjde. To první můžu začít odkaďkoliv, veď? Teď můžeš začít odkaďkoliv, když jsem vymazaný. Jinak vlastně musíš navazovat. No. Tak začneme. Tak, myšička. Zabodík. Kluci. Liška. Zabot. To je tady. A pak... Tady dám wild kartu. Sem. Tam nemůžeš. Jak to? Protože tady zase máš kořece. Jo, to je zase tadle. Taky dáme sem. Takže ještě jeden. Ještě pořád jeden. A ještě za dvě. To jo. Vidíš to? A to už jsou dva body teďko. Uh-huh. A to dám tady, jak jsem chtěl původně. No tak to už asi. Tak a sem si dám jednu kartu z ruky, jednu si dolíznu a končím. A už mě tam nechte.
Jo, tady je vidět, že když ho likvidujeme systematicky, tak on na tom nakonec vydělává, že jo? No, ale pomalej. Já se musím začít trošku krotit. Takže já si dám refresh tohoto a... Tak, takže takhle jsem si vrátil zpátky 3 předměty, teďka se šoupnu semhle, tady použiju tohle, tak mám další mečník, to je pěkný, tady to zůstane, což, jo, ruina jde pryč, pardon, bodíček mi prosím tě přidej, za průzkum ruiny, tak a teďka můžu dělat, ti to mé, dám tady takovou pěknou kartičku. Co s ní mám dělat? No, něco s ní dělej. Uh-huh. Užij si ji prostě. Přijde mi prosím tě ještě jeden bod. A... Když můžu dělat jakoukoliv kartu, jo? Nejenom tam, kde stojíme. Máš pravdu? Tak já se nehejbu. Zůstanu. Šítr. Zůstanu... To je vole. No, teď se ti to posral. Teď jsem mi to podělal, no. To je pravda. Tak já jsem to udělal za botu. Mm-hmm. Takže tady se vracejí ty ruiny, nebo jak? Počkej. Tady jsem našel mečík, jo? Ale teď už víš, co tam je? Ty jsi cheater. Jsou cheaty, to je to hrozný. Nějak, nemyslím to, sakra. Ty to nějak zapomeneš. Já si chtěl říct. Já to nějak zapomenu za tu chvíli. Nemyslím to. Nemyslím. Za tohle... Ti to dám tady. OK. Ten bod. Tak. Jsem tady. Teďka se pohnu sem. A průzkum. Tak. Takže ještě jeden bod za průzkum. Tak. 6. A můžeme mít 6 předmětů. Výborně. To je vše. Tak pardon. Tak to už. Teď už máš dost předmětů, tak to už to kuše nechceš, ne? Tak. No biggie. Já asi tady dám jednu do rekrutu u lištiček kartu. Tak a už to začne být fakt zajímavý. Že si tady dám ještě jednu divokou do bitvy. Už to začne být podádná divočina. To bude divoký zákon. Takže já rekrutuju. Nejdřív kdekoliv. Tak to třeba tady. A pak u lištiček, tak to musím tady rekrutovat. Nyní pohyb. A nechtěl jsi ještě ten craft předtím? Craft? No. Je to bod? Za jeden plesnivý bodík bych chtěl kuši. Každý bod se počítá. Tenhle ne. Třeba příště. Příště zakraftíme, jo? Ty hady. Já můžu? Ne, ještě mám zatím jenom pohyb. No sorry, jsem se tady zamyslela. Tak to jsi mě zklamal teda. Mm-hmm. Naše spojenectví končí. Od teďka jdu kosit ptáky. Bo. Jen co si obstarám kuši, teda. Někde jinde. Tak on tady celou domů mě chtěl takhle, no. Ne, já jsem s tebou chtěl být spojenec, ale ty jako nefunguješ. To se šoupnu sem, to je jeden pohyb. A druhý pohyb. Ty už to asi vyjde, no. Doufám. Když tam ten celá zbrojí, ale ono, tak. Ono zase na druhou stranu, když tam nikdo k tobě nepůjde, tak mě najdíme žádný karty a ty stejně ten... Ty stejně neprovedeš, že jo? Jsi šoupnu jen takhle sem. Tak, dvě bitvy, takže jedna u žlutých, tak to proběhne tady, proti těm kočkám. Revenge. Už konečně se jim teda pomyslí. Ambush? Nemám, bohužel. 0-0. 2-1. 2-1. Takže jeden každý jeden. Tenhle pryč, jasný. A já tady získávám jeden punkt. Ale? Musíš zahrát tohle. Okay. Takže
zajíčci odvlákli. Já no, jeden bod za to, že jsem zabil jednu kočku. Zajíčci odvlákli moji kočičku do nemocnice. Jdeme building or token. Je to nejprve jako že to. Hmm. Tak to je k ničemu. To mi úplně kazí plány. Musíš se dostat tamhle, no? No to bych chtěl, no. To bych... No já mi kočičí. Bude hůř. Jo, tohle to je vlastně pryč. Tak tady taky vymítíme asi kočku, no. Druhý útok. Slušný. Jedna. To už nezachrání. Nemáš leštičku, jo? Mám, ale já ještě použiju něco. A stavím tady. Mm-hmm. Takže získávám 3 body. A lížu si 2 karty. Pěkné, pěkné. Takže já se zase přidám dřívko a budu vytvořit předmět. S tím, že měšička, tady jo, můžu. Takže jedna čajová konvice. Co to dělá, jo? Předměty se vyrábí. Jedna čajová konvice, to no. Se zahodí. Dám si příklad. Já bych prosím, tady teda vybil. Raz, dva. Ale tak. Tak. Příště. Víš proč? Že jsem musel. Mí rozkazy jsou jasný, jako. Já si nemůžu vybírat, koho zabiju. Musí třeba zabít tady, vole. Přemýšlím, jestli ti tady to odstranit, nebo ne. Já nemám karty teda. Ty si zvolíš, musí tady jít zvolit. Hele, já jestli můžu doporučit, tak bych to nedělal. A to z toho... Já vím, že tam je nějaký... To z toho důvodu, protože on tady má jenom jednu kartu. Takže on stejně nic neudělá. Takže když mu žádný karty nedáme, tak on nic neudělá. Přesně, a pak ho úplně vymítíme. A bude mít jako hodně špatný tah. Přesně. Tak já stavím další. Pilu. To si přidej nějaký body. Jasně. Tamhle si musím dostat, Šup. A pak můžu ještě... Bojovat. Ne. Jdeme rozhodně rekrutovat. Co teď? Máš ještě 2 dřeva? Já vím, neboj se, že o nich nevím. Tady si uděláme move. Zatím takhle. Všechno? Jo. Tak aliance. Takže potřebuji kartu. Kartu? Že jsem vítězoslavně zůstal na mapě. To jsi chtěl, ne? Že tě nemáme tak podmátit. Takže moje kolo... Nebudeš dělat kraft nějaký? Ne? Ne. To je celý. To je mi líto. Tak si asi ještě lízneš jednu kartu, že? Jo, to je pravda. Tak vidíš, že to nebylo úplně tak marný kolo. Tak, já si teďka... Ale pořád vedeš. Já si teďka vrátím zpátky 3 předměty, což si vrátím tento. Pytel, no, tak si vrátím tento. Tento. Jo, následně udělám slip. Tak. Jedny slipy. Tak, tady... Jdeš něco dát, veď? Jo. Dvakrát. Mm-hmm. Takže poprosím 2 body. A vymusím od tebe tady ty 2 hezký předměty. Je to jasný. No, tak děkuji. Tak. A následně, tady proskoumám ruiničku taky za 1 bodík. Výborně. Přijeme bodíček, prosím. Mm-hmm. A víc to asi neudělám. To mě mrzí. Jo, to je vše. Takže si beru jednu kartu. Tak, Birdic. Chytej, Birdy. Da Birdic. Tak já si dám 2 karty modré do rekrutu. You're crazy, bro? Ty krás. To vyjde. Takže můžeš rekrutovat 2 kola už jenom. 3. To je
pohodě. On čeká genocidu, takže. To bude velký tohleto. No. Tak to, abychom ho moc nefajtili. Počkej, a ty jsi tam dal dvě modrý. No. To nemůžeš. Můžeš dát jenom jednu. Vlastně máš pravdu. No, můžeš dát jenom jednu modrou kartu. Musel bys tam dát ještě jednu, ale daný barvy. OK. You are right. Tak ty jsi nechtěl zbavit, to je pravda. A nějaký ty crafty proběhnou, nebo? Tak si říct, ještě pořád? Vlastně dál. Tak jako kuše dobrá pořád, jo? A tak mu asi nepomáhej, ne? Ty mlč. Robin Hood, on pomáhá prostě. Sobě. Já si dám rekrutu lištiček, teda. Ty vole. To bude fakt přísné. Hardcore guy, ty jo. Se toho vůbec nebojím. Hele, můžeš udělat rekrut u jedných lištiček dvakrát, že jo? Nemusí to být dvě rozdělení. Tak teda zakraftíme tady tu jednu kuši. Za jedny myšáky. Takže mi dejte prosím jeden bod a jednu kuši si tady dám. Musím podrej, jeden bod. Je tam. No a začneme, takže dekrý si dáme. No reklu červený máš jasný, že to máš tady. To mám tady, ten je jasný. To jsou dva. Pak dva kdekoliv si dám. Si dej. Jo, to je v pohodě. Takže si dám ještě sem. Dvakrát pohyb? A dvakrát pohyb. Dáš mi kartu. Modrá se taky počítá, viď? Danky. Dáš mi kartu. To už si vezme nějakou. No jo, už se mi to tady kupí. No právě. A zabiju, takže žlutý. Bojuju proti sympatiím. Takže dva body. Kartu. Dva body, Lucí, pro modrýho. Jasně. A asi to samý tady? A to samý i tam. Taky zelené, jo. Takže další dva body. Jo. Kartu už nechci. Nebo teda chtěl bych, ale... Tak tu odhodíme. A body máš přidaný. Jo. A stavím si teda hejno. Hnízdečko. Hejníčko lásky. A to si dáme teda sem. Třeba. Takže další čtyři body bych prosil. Tyba, zastavte toho ptáka. Viď? Jak se rozjel to? A vezmu si jednu kartu. Ne, dvě vlastně. Vlastně dvě. No tak já si sem dám to dřevo. A jdeme samozřejmě už něco stavit. Kraftit nebudu teď žádný předmět. Ale... Stavím. Dílnu. Teď jsem to počítal, jako musíš dvakrát betlovat, tak když tam vždycky někoho vymasíš, tak to je 6 bodů za kolo, takže za dvě kola máš hotovo. No, ale musím vymasit nějaký žeton. No, nějakou budu, no. Budu nebo žeton, no, právě. A pak stavím... Ještě. Tady taky ne? Já jsem někoho zajímal, co jsi dělala? Ale postavila jsem si tady dílnu. Dala jsi body? Dala jsem si body a ještě chci postavit... Sebrala jsi dřevo? Sebrala jsem si dřevo. A ještě chci postavit... Tohle stojí. Jo. Ale kam můžu? Můžu sem? Nebo tohle ovládá teď tohle? Ne, to nic můžeš. Ale bouchne ti to pod aršem. Velice pravděpodobně. Jste ho teďka měli úplně vymazat. To byl ten celý plán, vymazat ho teďka úplně. Když tam ta lištička, tak jo. Nic, tady tohle jdeme zlikvidovat. Tak kartu. Kterou si vzít nemůžeš. Nemám. No ale je to na výhoz, tak to se ani nemusí lízat možná. Ne? Jo. Tak. Toto já mám... Punkt. Jasně, ein punkt. No ještě jedno. Ale co? Takže stavba, útok a... Asi, stavba, útok a asi ještě jeden útok tady. Tak to, chudinka, tyhle. Chtělo by to ty ptáčky začít zabíjet. Ne, kdybych mohl jako poradit. Ne, to vůbec, ty jsou, hele, ty za chvilku zroutěj sami od sebe. Nemám kartu, jo? Jo. Leda, že by vagabond chtěl, aby mu udělal kuši, kterou pak použije proti tobě. Jako, jako samozřejmě to... Kartu. Je to dost možný, no, že jsem tady jako... si vyrobil kuši, kterou mi teďka začne střílet. Můžeš. Tak jo, tak zase na začátku.
Tak čtvrtý pokus. Ale pořád se drží. Tak kam teď? Tak. Takže předpokládám, že máš tři karty. Myšička. Mhm. A počkej, že on má na žlutých. Nechci si tady pak prolínout ty ruky. Liška. Za bodík jsou dva zatímko. Nechceš, veď? Přihoď nám prosím dvě body. No. Jo, dva body jako za dva žetonky, to ještě. Tři. Ještě jeden. A jo. Spadne, co dostanu body a to dám sem. No. Ne, když nevím, to. Prd. A vlastně dám jenom. Tam to dej. Dej to tam. A to dám. Dej to tam. Takže pět budou celkem. Tohle si dám do supporteru a jednu kartu. Tak, já se teďka vrátím 3 plus 2, takže 7 předmětů, takže už konečně budu taky něco do svém kole dělat. Tak. Se teda vychází, teďka tady poděláš. O, přestaň tady brečet, jo. Jo. No, to je nějaký šip v zádech? No. Já si tady za... Vyrábět předměty nebudu. Takže za tohleto ti dám tady tuto kartu. A vezmu si tady od tebe toto. A pak teda za tohle, za jak se jmenuje, pochodeň a tu kuši splním úkol. A jelikož je to moje třetí, takže to už jsou 4 body. Ne, 3, sorry. 1, pér, jo, jo, 3, pardon. 3. A... Kde to jsme? V oranžovém. Jsou dva. Jo, dva. Já bych už jsi ho stájil. Protože jsem nepřátelský pohyb. Jsem prásk. Nemám. Počkej, co to je? Liška. Já, tak tam mám. Dva body. Ty moje kola jsou taky repetitivní trošku. No, možná kdybych... No, příště. A jeden... Tak co ty, despoto? Co tady despota vymyslíte, jo? Despotickýho. Se bude hejbat víc ještě. Z lištiček se bude hejbat. Jaký krafty? Sorry. Takže, dva do lišek, ty jsou easy. To jsou tady. A dva kamkoliv. Asi budu muset udělat stejně, dobře. Tak, pohyb. Takže pohyb z červeného. Třeba sem. To bylo velký. Že jo, viď? Jsem to měl vymyšlený. A pohyb z modrých. Tady tak to dám. Jeden. Ale no tak. Bylo to, co jsi vymyslel, že jo? No, protože se mi to musí trochu začít zabíjet. A to je druhý pohyb. Červený, jo, dobrý, to byly tři. Takže, bitva kdekoliv. Bude tady a big battle, co? Až bych nejdřív tamhle zprasil toho zeleného. To rád slyšíš, ale kde budeš stavět? Jo, tamhle, už to vidím. No to vymyšlení, neboj. Tak jo, takže první battle bude tady. Tak je muž? Ne.
Jo. Jedna a jedna. Rad. Uděláme tady mňau. Okay. Tak. A druhý ten battle set asi dáme tady. Nemám liščí. Takže dva body. No. Co seš? Modrý. A stavím 4. Takže 4 a beru si 3 karty už. Hmm. S tím, že to byly dvě bitvy, že jo? Jo, ale jenom za jednu jsem dostal body. Jo, dobrý. Za tebe nedostávám. Myslím si, že tady pan Ptáček příští bude vyhraje. Ne, to ještě to ještě prohraju. Fakt? Hlavně na mě neutočte. No, hlavně by to chtěl vymyslet nějak, aby to nemohl to, aby nemohl všechno udělat, no. Ale což se bude dělat rozblbě. No, on bude mít, no ne, tam ten boj ve žlutém, no. Teď vycraftím asi jeden meč. Tak fakt, že když Lucka od něj tamhle uteče, což může. No tady taky ne. Tady to je jedno. Tady to je jedno, ale bojoval zajíčko. On musí bojovat ve žlutém a když... on musí bojovat zajícovi. A když mu někdo nevlezem do zajíce, tak je v háji. Já tak já jsem myslel, že utočím odsaď, ale pak jsem se nevšiml, že to je zajíc. No dobrý, tak já vycraftím nejdřív ten předmět. Takže... Výborně. Tady a tady. Já vím, že seš rád, tak. Mečíček se vždycky hodí. Mečíček tohle zahodíme, dva body. Tak, a teď teda tamhle zdrhnout, jo? Ale jo, jsi moc napřed. Já teda musíš dát tady oranžovou kartu. To počkej ještě tuhle. Tak. A chci stavět, to je jasný. Šlo. Takže takhle, za tři dřeva. Tři bory. Tak. Asi už se nemůžeš hýbat, vej? Už máš všechno hotový? Nebo se můžeš hýbat? No já měla zatím move a stavbu. Protože když už teda děláme takový queen nepikle, tak podle mě jediný, kde může jako Tomáš bojovat na žlutém, tak je tady. No a tam se tak nedostane. No může, protože se tady může rekrutnout a má dva movey a dokonce je z lišky, takže udělá podle mě hops a hops. Pokud tady toho nebude mraky a nebude tam i dominanci, že jo? Takže podle mě potřebujeme jako zadělat tohle pole. No já chci teď rekrutovat. Takže... jako spoustou koček. To udělám takhle. No, ale stačí. To je málo. Aspoň něco. No je fakt, že ho má ten bohep, no. Aspoň něco. Kdyby to chtělo. Tak kartu prosím. Jo, pardon. Děkuji. No. Tak já si buchnu aspoň jedno, no. Báze. První. Tady tam u těch těch. Tak konečně vidíme, že se myšička dokázala za dvě myšičky udělat spouru, takže tady to je pryč. Za to je bod jeden, ne? Tam měla jednu bodu. Jo. Tak. Tam dá. Tohle? To bylo... myšičky. Můžete tady jednou zachránit? Ano. Jasně, tak super. Tak jdem tady. Tak. Tak, teďko tam dám teda jednoho warriora. Jedno si dám tady do oficíru na ty military operations. A ještě to někam dáme. Ještě dáme dvě lišky. Ne, myslím, že jedna vlastně, já tady zase nic nemám někde. Jednu sem. A... jednu ještě tamhle. Takže dva body ještě. Mhm, jo, tam už. A teďko ještě teda mám jednu tu military operation, takže za... jo, to je z ruky, jo, vlastně. Ne, prd. Trénovat můžeš, no. Můžeš vytrénovat jo, ještě jednu. Jo, takže tady vytrénuji ještě jednoho, protože to mám tu. To je z ruky? To je. Ne, tohle to jsme tady, ne? Tohle je 20, no. No a to máš tohle z ruky. Jo, tohle z ruky. Tak nic. A v tom případě se přesouváme sem rovnou. Sem se nedáváš kartu? A ne. Okay. Nedávám. A tady akorát rekrutneme
jednoho variera navíc. No. A když už si dvě karty už za ten balance. Kolik mu ta tvrz dává k dominanci? Kolik má? Pět, viď? Jako mi na tom poli. Má tam 4 a pátýho jako budou, no. Že 5. Ještě navíc, jak to je, když bojujeme s tvýma bojovníkama, tak ty kostky se prohazují, že? Uh-huh, tak já mám vždycky vyšší, i když se bráním. Tak. Já mám 7 předmětů, si vrátím. Tak, ještě udělám slip a šoupnu se teda semhle. Následně tebe dám toto, ale musím od tebe mečík. Mm-hmm. Tady vyženu bandity za 2 meče. Odsaď. Za to mám 4 body. Hezky. 23. Tak. Teďka kuše, ptáček, jde do kopru. Za to má... Ne, ještě zatím nic. No. A můžu zkusit ještě jeden boj s tím, že já mám teda 3 meče, takže vlastně dávám jakoby 3 zranění, když hodím trojku. Máš ambush? Nope. A zase ti počítaj, i když je máš... Ano, okay. Jenom když je budu mít rozbitý. Jo. Krásný. 3-0. Takže zabijím 3 ptáky a získám to 3 body. Hmm. A nic ti nechcípu. 1, 2, 3. Takhle. No tak to bylo ještě lepší, než jsem čekal. Trošku mě mezí, že jsem tady nezničil ještě tohle. No, to jedno. Už další útok už nemám. Ale můžu použít ještě votičku. Dojít sem. Tady si není předmět, tam mám další pytel, paráda, to je ještě jeden bod. Já už tam nedosáhnu pak. Tak. A myslím si, že jako 3 body už nikdy nezískám, takže příště, přátelé. Počkej, nebo ještě možná? Pozor. No ne, ne. No ne, ne. Ne, málo, to je jenom jeden ten. Ale můžu jeden klid splnit. Což udělám jeden, ty počkej, bych měl 8, 6 plus 2, takže já když použiju jeden pytel, jednu botu, tak tady splním logistic help, ale musí dvě karty, což je jedna a zamíchám dvě. Ačka, ty dostaneš vítězný bot, ne? Já si můžu vybrat jestli bot, anebo karty. Tak jsem si mohl vzít jeden bot. Já si dočím dvě karty. Jo, to je jenom za tu barvu toho questu, mm-hmm. Jo, takhle. To je, když plním ty oranžový, tak tam už mám jakoby rundown. Tak, takže si varu. Takhle dvě karty, ještě jednu za tohleto, za večer. A můžu mít 6 plus 2, 2, 4, 6, 8, takže jeden se jednou musím zahodit. Takže zahodím, 2, 4, 6, 8, co zahodím? Jednu botu zahodím. Tome. No. Můžu pak ale bojovat v jednom na jiný mítině, když mám na to ty karty? Můžeš, no. Takže to je asi to jediné, co mě teďka dokáže zachránit, jestli jako vůbec. Takže, aby jsme to teda, tak si dáme ještě jedno do boje. Buď a nebo. Tak to by kdy se bojovat tomu žlutým? Jeden pohyb, druhý pohyb. No, dojít tamhle. Jo. S tím jedním, no, tam dojdu. Takže, rekrut do lištěk, to je jasný, to si dám sem. Rekrut kamkoliv. To si dám dva sem. No počkej, s tím jedním tam nedojdeš, ne? Kam chceš dojít? No, na žlutý. Tamhle? Tamhle? No, tam nedojdeš odsaď, protože tam nemáš dost postaviček. Ty dojdeš sem maximálně. No, tam tě můžu odejít, ale proběhnu. Protože to musíš vládnout. Musíš zavládnout. Ale tady to je, že jenom z toho, který tady sedne s tou barvou, ne? Z toho, kde mám dominanci. No ale jasně, ale to je obecní pravidlo, že musíš... Jo? No jasně, že... Proto jsem řekl, že to tam musíme zaštitovat. Můžeš se hýbat jenom z meetingy, kde ovládáš. Aha. A nebo ze které. No, buď do, nebo z... Takže jedině si jdej sem, že jo? Jestli ti jde o to. Ale to je jedno, tam se jenom ovládám, jako to nikde ovládám. A tak
Přes tohle? Tady ho hládáš, no. No, tak přes tohle tam dostaneš. 1, 2, 3, no, když to vezmeš všechno. Jakože takhle? Ne, tady nepůjde přes tohle, protože tady má 5, ty máš tady 5. No já myslel, že kdyby rekrutoval tady, a pak by udělal pohyb 1, tady vzal všechny, 2 a 3, že jo? Má 3 movey. To je pravda. No, nechte mi to vymyslet, počkejte, to je to dobré. Jsme ti to vymysleli za tebe, tyško. Což nás trošku mrzí. Malinko. Ale, když o tom musím, ale on zase musí mít kde stavět, že jo? A on zase nemá kde stavět, takže on jakoby stejně to, že jo? Stejně ne, to podělá. Ne, jo, nemá. No nemá, no. Ale jo, to je, počkej, to je vlastně jednoduchý. Jo. Takže pohyb. Z červený, to si dám třeba sem. Vlastně to je blbůsob si. Jo, stačí. Ne, nemůžu, ty vole. Tam není, jo, tamhle jsou lišky. Tam, no, tak jo, tak můžu. Jedno, jakým to udělám pořadí, že jo? Takže jeden pohyb. Jakýkoliv, jo? Jakýkoliv, jeden červený na ty vedle a pak jeden jakýkoliv na ty žlutý. A pak stejně nebudu. No. Takže takhle, takhle a takhle, jo? Takhle. Tak a tady mám teďka 3 bitvy tamhle, no. To je krása, to je nájezd. A nebudeš stavět? Jo, to tam si vymlátit. Když to tam vymlátím, tak tam postavím, no. A takhle. A když ne, tak... Nemáš ambush, to by mu to hodně rychle zkazilo ty plány. Takže. 3-0. To je blbý, a když to hodím moc, tak to nebudu bojovat po třetí, že jo? Já to potřebuji. Jo, takže mi vymlátím. Já potřebuji, aby tam jako... Že jsi vymlátil dřív, než to. Takže 3 mrtví. 3 mrtví. No. Nic nezachraňuju, že jo? Teď já nesmím hodit trojku, no. Kolik má, ten máš, ten toho máš 3? Jo. No, takhle jsou 3. Já jsem hodit trojku, no. Pokud ten hrad na ní za víc než jednu, není, že jo, je to jedno. Jedna. Ty máš kliku, člověče. A teďka nesmím hodit 0. Zase pro změnu. 0-0. Ale teďka, když je to, teďka je to undefeated, ne? Takže mám jeden automatický zásah. Máš, no. Takže to vlastně může jenom zdevastovat víc. Všechno pryč. 4. A to jsem zdevastoval 2 žetony, že jo? Já, takže to jsou 4 body, takže si vyhrál. 2, 3, 4. A stavím tam teda poslední růst. A to máš za kolik? Za 5. A teď dostal 5 bodů. To, to bylo docela epic battle. Ty krása. Oh, to je hustý. Tak nakonec ale na kostičky, jako na kostičky jsem to nakonec vyhrál. Tohle je snad jediná možnost, tak můžeš těma ptákama vyhrát přes ty bitvy, podle mě. No, protože no, jinak těch kol jako není dostatek, abys to prostě nepodělal jako do té doby. Tohle jako no v zásadě si přesně dodržel gro té hry, že prostě ty kočičky musíš totálně vymlátit. To jako ano. Když ti to ukradli, rozumíš? No. No. Ty krása, no to jsem rád. Kořen. Kořen. A největší kořen jsou ptáci. Tak co? Dojmy? Dojmy? No tak... Bej, já byla jak, celou dobu ve vedení a v zásadě je to o tom něco nejvíc utlačit. No? Já jsem teda za kočičky hrála po třetí a po třetí prohrála. Teda za ty kočky mi to přijde prostě těžký, jo. A ono to bude těžký v jakýkoliv pozici, jo. Jinak dojmy, já tu hru mám ráda, jako mi se to líbí. Už jenom tím, že to je prostě každá ta frakce je jiná, že jo. A vypadá to hezky, taky dost to milý. Takže mi to hodně tak netrápí, jako. Není to dost takový úplně. I když je to fight pořádný nakonec. Vlastně, jestli já teda můžu říct něco k těm kočkám, já, to vlastně ta jediná frakce, kterou jsem nehrál, jo, ty kočky, ale já si totiž myslím, že tam je prostě problém v tom, že každý musí hrát jakoby, tu svoji frakci tak, aby nejvíc, co nejvíc generoval body. Mm. Jo. Ty jsi jakoby velkou částí hry hrála tak, že jsi se snažila držet zkrátka tady lesníky. To je pravda. Takže to si, je možná jakoby, ta chyba. Tak, to si myslím, že vlastně je základní chyba, že ty jsi spoustu akcí prostě strávila tím, že jsi bojovala. Hmm. Místo toho, aby si stavila budovy, což je vlastně jako největší ten no, motor toho, čímž ty získáváš body. Jo. Takže vlastně se musíš jakoby vyprdnout na to, že jemu se bude dařit, ale musíš dělat ty to pro sebe, což to vlastně nedělá. Že? Takže přiště. To si myslím, že jakoby ta chyba, proč jakoby si nikdy za ty kočky nevyhrála. Si myslím, že jsi se jakoby snažila víc bojovat, než je u těch koček potřeba. No, to asi tak bude. Jo, já s toho mám dost podobný pocit, protože mně přišlo, že jsme tak jako si vyměnila svoje vítězství za to, že vyhraje jako někdo jiný kromě mě. Protože já jsem za ně hrál zatím dvakrát jsem vyhrál, teď poprvé jsem prohrál a bylo to vlastně kvůli tomu, že postavil jsem 3 báze,
No a hned mi ty tři zmizely, takže vlastně jako ani jeden z nás byl negeneroval body a mezi tím tamhle jako mistr tak. Pták to tady prostě všechno vyžral, že? Tak jako jsem to trošku sečnul. Já kdybych měl třeba nějakou bázi už jako dřív, tak jsem mohl mnohem víc šířit tu sympatii i ty bojovníky a mohl jsem třeba i Tomáše zkusit zastavit, ale takhle vlastně nebylo, tady nebyl, kdo by ho mohl zastavit. On vlastně to tady měl jako volný, no. To je pravda, že vlastně my máme jakoby takovou zkušenost s tím Woodland Alliance, no, že jo, že oni se jako, ne, že, a to třeba bylo, že oni se jako nezdáli, měl si třeba pár bodů a pak si během pár kol se vygeneroval 15 bodů, že? To totiž uděláš, když už se dostaneš těma sympatiema, někdy kde potřebuješ ty tři body, protože za to už dostáváš docela hodně a máš někde bázi, kde máš hodně těch vojáků, tak pak přes tu Organize vlastně jenom rozeseš ty vojáky, hned tam uděláš sympatii, no a ty body naskakujou sami, že jo. Takže my už jsme vlastně měli takový strach, aby ty se tak nerozšířil, že jsme tě vlastně drželi zkrátka. No toho jsem se jako nedostal teď vůbec. No a tamhle Bert to využil. A tady jsem to teda jako nějak vymyslel, no. I když jako na poslední chvíli, no. Teda. Jako prostě, já myslím, že jinak to prostě nejde. Že to buď to vyhraješ do toho, než prostě doběhne ten první turmoil, anebo už máš smůl. No to jako pak to musí vyhrát někdo zákonitě další podle mě. Pokud teda samozřejmě nemáš turmo hnedka v prvním kole. Jo. A tak víš co, ono zase, ono takhle, já vím si, že kdyby... inside joke. že ono, kdyby vlastně my jsme nevěděli, co se stane, že když je ten turmo, ten úpadek, že jo, ten chaos, tak vlastně je, že se celý ten decree, ten zákon se vymaže a Tomáš by ztratil počet bodů za každou modrou kartu, což by bylo v tuhle chvíli 7. Jo. Což je docela dost, ale zase jako je fakt, že víš co, on ztratí 7 bodů, ale vím si, že on, kdyby to bylo, že máš, prostě furt máš postavený ty svý hejna, nebo prostě máš, tak by stejně získal 4 body zase zpátky, jo, takže by to vlastně bylo jako ztráta 3 bodů. Takže to není až tak hrozný a třeba se to může hodit, že se vyměníš za jiného toho vůdce, když ten je prostě dobrý, že prostě dokáže jako generovat hodně těch bodů. Ten je dobrý v tom, jako, že právě dostáváš body za to, když ničíš i tu alianci, že jo. Takže jakoby držíš alianci zkrátka a zároveň za to generuješ víc bodů než jako klasicky. Kdybys tam měl jakýkoliv jinýho a nedostával si ty body navíc, tak ti to podle mě teď o kousek nevyšlo a příští kolo už by si nedal. To přesně, no. Takže by byl konec, no. Ty jsi to měl buď a nebo teď, no. Když příští kolo už by vyhrál, příští kolo by vyhrál, ano. V podstatě jako 100% bych někde ty tři body, že jo, někde už měl. No, je tady jako pár lídrů, který si jako říkám, že ty jsou asi fakt agujaný a to, aby si s něma hrál až potom, co máš ten první turmoil. Protože jako běžel, že tady s ním hraješ a hráváš na začátku někde bojovat, což jako většinou ani nevíš, kde si budeš mít vůbec šanci někde bojovat, tak je to takový jako hrozně divoký, no. No, takže jako ona, ta hra je určitě jako skvělá, že jo, v tom, že opravdu je asymetrická, že každý si hraje jinou hru, ale je zároveň milovaná, zároveň nenáviděná z toho důvodu, že je prostě strašně složitá, abys to jako pochopil, jak správně funguje, že jo. Že ty musíš vědět, jak funguje, jak ta tvoje frakce a jak fungují všechny ty ostatní a vědět vlastně, že co když někdo dělá, tak co musíš dělat ty, jo, protože jakmile někde se vlastně jakoby něco zadrhne, tak někdo tomu uteče, že jo. Což vlastně bylo se přesně tohle ten případ, že OK, byli jsme vlastně dva, jsme byli celkem vyrovnaný, že jo, takže buď to, ale vy jste prostě byli 10 bodů pod náma, že jo. Takže vy jste se tam jakoby handrkovali. Místo toho, aby vlastně, že myslím, že to bylo způsobený prostě tou kočkou, že jo, která nehrála na sebe, ale hrála na to, aby lovila myši, že jo. Tak ono je jako na začátku. Vidíš, to je tematická. Na začátku s těma myšema, jak můžeš jenom rozdávat vlastně ty no. sympatie po bodu, tak když se fakt proti tobě ty ostatní spiknou, tak neuděláš nic. No. Ani nemůže, jako není cesta, jak bys to mohl jako se z toho minulá hra, že jo, kterou jsme hráli. Tak to já v podstatě žil jsem až v posledním kole, už jste mě vlastně nechal, že jsem si udělal pevnost. No, no. A prostě tak to vyhrál někdo další, že jo? Jo, jenže víš co, ono je to zase tak, že když sice jakoby pak ta hra za ty Woodland Alliance jako docela nudná, jo, v tom, že prostě ty si vyrobíš 4 žetony, všichni tě zlikvidujou a v dalším kole uděláš to samý, jo. Ale prostě je to stabilní příjem v každém kole 6 bodů, nebo kolik? 5. 5, no. 5, jo. Což je vlastně takový jakože... To mě se třeba nepodaří, jako jen tak. No. To není úplně jednoduchý, že? Takže on má vlastně jakoby stabilní příjem. No ale že 5 bodů, to potřebuje 6 kol, no 6 kol nevydržíš, ale. No tak bychom hráli, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, přesně 6 kol jsme hráli. 6 kol, no. Přesně to bylo 6 kol. OK. No na začátku jo. Nemáš tolik karet, ale jo. Jako, jo protože, dobře, no. Samozřejmě, jako, pokud ti přijdou blbý karty, že to nedáš, tak jako, ale sam ti stačí jedna a pak musíš mít jednu dvojici, že jo? Aby si dal vlastně ten čtvrtý žeton, no. Takže jako dá se, ta hra je vlastně taková, jako o ničem vlastně nic nedělá, že jo, ale... Ale zase stejně, když tam dáš, to se taky udělá jedno kolo, že když tam dáš ty 4 žetony, tady ti nic nezbyde a oni se na tebe vyprdnou, no tak nic, máš prostě smůlu, že jo, no, jasně, no. Taky s tím nic neuděláš.
tam fakt jako nějaký taktizování nebo tak můžeš jako aplikovat až v momentě, kdy už tam máš bázi, začneš si tam dávat nějaký ty vojáky a pak už jako můžeš si tak nějak rozmýšlet, kam půjdeš a to. Ale do té doby, než se tam jako rozprostřeš, tak jako moc jinou strategii jako s tím, že tam ty v podstatě vytváříš na to, aby si byl co nejdál od toho vagabunda, aby tě nemohl v podstatě zabíjet. A ideálně co nejdál někde ode mě, kde já nemám ty karty, abych jakoby nemohl... To jsem dělal a zabíjali mě kočičky, no, takže... Abych jakoby neměl ty, abych neměl prostě jakoby bitvu zadarmo, že jo, někde na nějakém poli, prostě. Musel je fakt, že jsem ti dal dost bodů, jako těma zvalima. To je vlastně taky pravda, že tam vlastně on ve chvíli, že kdy on se dostane do té fáze, že si dá jakoby třeba ten battle, to jsou tři body, jako fakt jako tu danou kartu, tu žlutou, tak kdyby jsme byli chytřejší, tak jsme prostě vypadli ze všech žlutých těch clearingů, že jo, prostě nikam nechodili a on by to vlastně nedal, že jo. Takže to byl vlastně ten poslední jako super, super tak, že jo, že se dal zničit ten tutorec. Bych chtěla stavět, dokonce se mi podaří třeba i nashromáždit dřevo, ale já už pak nemám třeba místo, protože prostě ta bůh mapy, co se mi povedlo. Jo, ale zase vem si, kolik jsi měla vojáků, že jo. Je fakt, že jsi jako moc nebudovala, snad jednou se mnou, ne? Mně to zase tak moc nepřišlo, že jich mám moc, jako. Dobře, tak tady byly jako, dobře, tady byly 4. A prostě měl postavený jeden ten rekruit, no to chce prostě mnohem víc stavět a pak jedním rekruitem toho tady dáš půlku té mapy, že jo? No. Když rekrutuješ po jednom. No, ono to asi jako budeš u těch počekat, začátku se spíš motáš někde jako dole. A pak prostě uděláš velký boom, kdy začneš generovat prostě rychle. No. Nejdřív rozjedeš ten motor a pak teprve generuješ bodu. No ale fakt, že když jsme dali s klukama úplně poprvé, tak ty kočky to taky jako moc nedávaly na vítězství. Vždycky jako podle mě mají no, nemí bodu. Možná to za ně bude jako asi nejtěžší, no. Jakoby no, na to, aby vyhrát. Jako, podle mě jako fakt dost těžký je zvládnout tady to plánování u těch, ale fakt nejtěžší na výhru, jako by na to vymyslet, jak generovat ty body, budou asi ty kočky, no. Já jsem výhru kočky viděl, jo. Ale je to tak, že prostě ty musíš, buď to fakt musíš jít na to, že prostě si vyrábíš ten motor a stavíš pořád, jo, hodně. A jako vychytáš to tak, že vlastně asi musíš stavit ty rekruty. Takže prostě stavíš a rekrutuješ. No víš to, protože chápeš, jako třeba, že ty musíš, že ty když si prostě postavíš ty rekruty, jo, a pak dáš jeden rekrut, tak si uděláš třeba 4 vojáky najednou, jo, v dalším kole znova a máš už prostě najednou 8-10 vojáků, no a tak s tím pak někam dojdeš a hlavně víš co, ty si tím obrovským počtem těch vojáků můžeš udělat zeď, skrz kterou nikdo neprojde, jo, protože my tam jako nemůžeme třeba vlíst, nebo ani nemůžeš. Tam můžeš vlíst, no, ale už se tam nedostaneš, protože prostě ty tam vládneš a už to skrz to nejde projít. Jo. Takže vlastně já jsem viděl na tohle, že to ta kočka vyhrála a pak dala dominanci. Dohrála dominanci. No, protože on se prostě, že ty bys měla, ty si celkem si myslím mohla vyhrát, zkusit vyhrát na tu dominanci červenou. Přemýšlel jsem nad tím, no. No, protože jasně, to, sice byl tady Tomáš, ale tak mohla si s ním zkusit bojovat, vyčistit ho, že jo, a tady si jasně vedla, tady taky. Jo, takže ty si mohla zkusit vyhrát na tohleto, jo, takže si možná, že ta kočka je zkusit to na tu dominanci. Na tu dominanci, no. Až do konce, to. No, jako jo, určitě to jde. Jo. To znamená, že když to nejde mě, že to nejde. Právě jako v tom je to, ta hra je prostě fakt těžká, no, že ona, jako se tváří prostě jak dětská hra, že jo, kde si zvířátka hrajou v lese, ale je to jako fakt hardcore, no. Opravdu to není jednoduchý, jo. A taky z toho důvodu, že ho to vydává Fox in the Box u nás, takže... jsem to věděla. No. Takže je to jakoby nová, což už naše diváci už ty vědí, že jo, protože vlastně to oznámení bude předtím, než vyjde tohleto video. Takže jakoby diváci už... A on už je zapsal i na kouslí, že o tom se tady dokonce jsem... Jo, David byl trošku smutný, že to všichni uhádli. Že to všichni uhádli, říkali, jak to věděli prostě. Že zrovna já budu dělat... Já jsem tam taky psala, Ruth. Já jsem taky na to jako říkal, to je... I třeba já jsem tam právě tak jako naschvál brásně říkám, ty víš co, to by bylo víc jako pro něj, jako pro ten jeho, ale ono, když si to vezmeš, fakt jako tohleto, třeba spousta lidí to přirovnává jako jinovkám, že jo, což jsou jako fakt těžký, relativně jako váleční hry, že jo, které jsou taky jako asymetrický, takže tohleto je vlastně přístupný tím tématem těch zvířátek, ale na Board Game Geeku má to nějaký heaviness rating 3,5, což není jako už jako, to už je prostě složitější hra, že jo, takže tady někdo v obchodě uvidí zvířátka a maminka, ne, dětičky si budou hrát tady s kočičkama, ty vole, a děti u toho. Co mám dělat? Tady jsou kostky. Jdu o tři. Ale tak jako i dospělí lidi jsou schopní dát tady tu rvojlu v prvním kole s ptákama a skončit zase se třeba modama. Teď mi bude fakt asi zlý. Já to znám teda jenom z oslechu, ale... No, tak dá se. Jako stále se. Stále se, no. Byla to nějaká jedna z prvních her, že člověk
My jsme ho trošku vypekli, že jsme mu tomu ptákovi, že on měl... No, byla to jeho druhá už, ale... Jo? A tam to bylo, že on se zval znamená toho, se který musí začátku bojovat. Mm-hmm. A kočka, že vám hrál, že kočka, pak hrál on. No a ta kočka prostě od něj utekla, že? A on jako... Co? Takže že vlastně, jak ta kočka je všude, že jo, tak ona utekla pryč, no a on prostě, on, ať se hnul kamkoliv, tak tam prostě nemohl bojovat. Hnedka v prvním kole turmoil, no, což bylo památný moment. No a jinak teda česky to vyjde i s rozšířením. Nevíš, jak se to bude jmenovat česky? A budou kořen? Bude to kořen? Ne, bude to kořen, že ne. Ne, nebude to kořen. A já tím Davida jenom hrozně trolím. A možná to ani překládat nebude. To třeba nechá. Uvidíme, necháme se překlapit. To, bude to root? Ale tak tam by se dalo vymyslet něco. Ne, že bude, že přeložíte, přeložíte jeden pro titul, že jo. Tady ta lesní hra o moc a právo. Velice přeloženo. Ale tak jako když si to řekneš kořen. Hra o moci a právo v lese, tak jako to dobrý. No a pak bude to rozšíření, že jo, kterým jsou vlastně další dvě frakce. Jsou tam nějaký bobři, kteří jsou vlastně obchodníci. A ty můžou po těch řekách. A ty můžou, jak oni sami, tak můžou vlastně v ostatním zprostředkovávat tu cestu po té řece, takže je tam vlastně jakoby lepší pohyb. A pak jsou tam Lizard Cult, nějaký šílený, co jsou prostě jakoby šílený náboženský fanatici, který... Wow. Hele, a to když budou dvě nový frakce, tak to bude hrát v šesti, nebo to bude hrát v šesti, jo. Jako na stejný mapě v šesti. To bude hodně těsný, no. To bude jako hodně psychný. A co je ještě zajímavý, tak je tam vlastně, že je tam další desky vagabundů a dá se hrát více vagabundama najednou, což může být taky vtipný. Jako, že budeš mít víc těla z těch těch? Mhm. No, pak, že vlastně nějaký černej a tenhle ten. A vlastně, jak máš tady tyhle ty role, tak jsou ještě nějaký další navíc. Můžeš hrát. Takže ty budeš mít před sebou dvě desky. No, ale dva hráči hrajou. Dva vagabundi tam můžou být. A bude to, že byl spolu v týmu, nebo každý? Ne, každý na sobě. Není jako tým vagabund tam. Ne, není žádný tým vagabund. No, tak to byl kořen. Jsme to asi pokryli snad všechno. Snad si z toho lidi udělali obrázek, jestli se jim to bude líbit. Posadím se, že ten záznam bude takovej. To se prostříhá. No. To se upraví. Pak ještě co můžeme říct, vlastně nebudu to ukázat, abych to tady nezbořil, tak z druhé strany vlastně ta deska je obou strana, tam je lesní strana a je to, že je tam trošku jakoby jiný rozmístění těch vesniček s tím, že vlastně je tam ještě variabilní setup, že se tady přihazují vlastně žetonky s tím, jaký zvířátka obývají ty jednotlivý mítiny, takže je to vlastně takový... Jo, že se dá jakoby změnit tata. Tak no. Že je to vlastně jakoby, je to jakoby prázdný, no. Ale s tím jsme ještě neskoušeli hrát, zatím se s tím seznamujeme, takže. No. Jo, vlastně ještě co můžu říct, jak já jsem to hrál teda ve všech počtech, 2-3, nejvíce teda ve 4, což mi přijde absolutně nejlepší, že fakt je ta dynamika mezi těma jednotlivými frakcemi je fakt jako dobrá. Tak aby věc, jak to funguje, jak je velice dobře, jo, že tam třeba bylo i zajímavé, že já jsem hrál za ty lesníky a už to bylo jako znát, že jak tam ten jeden chyběl, tak jsem neměl tolik možností prostě se rozpínat, jo. Takže to bylo zajímavý. No a ve dvou, to jsme zkoušeli hrát kočky proti ptákům. To je doporučený. No jasně, no, to docela šlo, ale pak jsme zkoušeli kočky proti těm lesníkům a to si prostě lesníci neškrtli ani peret. Jo, protože to jsme mohli vidět teď, jo, víceméně. No a i z toho důvodu, že vlastně ta kočka mě úplně ignorovala. Mm-hmm. Úplně. Jo, já jsem jako první tři kola jsem akorát se jako přidával kartičky a pak jsem dal jeden žetonek a ona, nazdar. Stavím si, že jo, prostě ve x bodů a já jsem prostě neměl vůbec co dělat. Takže jako ve dvou, asi možná, když už je člověk jako hodně zkušený, tak se to jako dá, ale není to až tak zábavný. Prostě myslím, že tři a ty čtyři, jako to je fakt top. Zase na druhou stranu se nejsem jistý, jako v těch šestí už to musí strašně dlouho. Můžeme vyzkoušet potom později, jo? No, tak asi jo. OK, tak děkujeme za pozornost, mějte se pěkně, kořen, čau. Čau. Čau.